Čau všichni dudlíci, tady je žužlající dudlík a vítáme vás s Klárkou u prvního dílu ze hry Transformice. Čau dudlíci. Tak jo, každý part budeme natáčet na jednu, takže a kromě šamanování, to nás nebaví, že Kláry? Jo. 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 Takže třeba teďka bude racing, potom bude defilance, potom survivor, potom... A zapomněla si ještě říct, že možná z Minecraftu budeme točit. Jo, a z Minecraftu budeme točit hlavně. Já budu mít nový originál Minecraft a účet nový a Klárka bude hrát za postavu jednu, která má taky skin. Takže já si dělám vlastní skin, že Kláry. Ježiš. A ještě třeba budeme natáčet z Counter-Strikeu. Jo. To jsem ti, Kláry, zapomněla říct. Jo, zapomněla. Bohužel. A jsou na tebe naštvaná. Yes. Evi? Co? Do videa se nepíská. To je jedno. Juhu. A já jsem dudlík. A co? Že jsi dudlík? Ne, já tam musím skočit. Ne, kvůli tomu, Evi, abych tě zachránila. Jsem neskončila. Muhaha. Díky, Klárenko. Jsi moc hodná. Mám tě ráda. A to je moje úplně první video, ta tréma. Jo, a e-maily a Skypey napíšeme do popisku videa. Napíšu do popisku videa, že jo, Kláry? Asi jo. A ne! Proč si myslím, že mám sír, když ho nemám? Nevím. Já skočím. Kláry, opolaž se. Zkoušej to furt, Kláry. Nezabíjet se, když něco nedáte na putní popis. To je první, co nedělat na Transformice. První pravidlo. Nemáš co? Ne! Ne! Jo, umřela jsem. Ne, já jdu tady má. Tady mají tohle. Spíš rychlejší. Jo, tam se to zachycuje a mě to nedá. Evi? Podívejte, kolik mám sejrů. 137. Brzy si koupím nějaké vlásky. A tady jsou skilly, za které si můžete koupit pro šamana takové vylepšení, jak kdyby. Že je Kláry. Asi? Já nevím, co myslíš. Skilly. Aha, jo. Sídla. Jo. Jo, to je ta blbá mapa, že když umřeš, takže se zase objevíš. Co? Evi, ty jsi neobjevila? Kde jsem? Já nevím, jo. Ale ne. Ne. A fuj. A fuj. Kláry, nezabíjej se, když se zabiju já. Jo, ale když je málo času. To je jedno, zkoušej to dál. Co když to za jedu před... A já do dírky nemůžu, když ty ještě skáčeš a takové.
Radši si zapískala. Jo, to pomáhá. Star Wars, počkej tady na mě. Ne, ty mě chceš přeběhnout. Jo. Hej, jedno, to na závody jsou jenom defilante. Což já nikdy nebudu první. Já ani druhá, já budu první. Ty budeš... Já ani druhá, já budu první. A já, ale někdy tě přeběhnu, to je fakt. Ale jenom někdy. Taky skoro pokaždé, že? Takže teďka já furt druhá a ty furt první. Evi, odzvykni si od toho Ale pískání. to nejde. To bylo rychlé, co? Já. Máme málo času. Jak dlouho už útočíme? Útočíme. Točíme. Kdyby jsme už 15, Zhruba 6 minut. kdyby jsme už 15 minut, já bych asi se tak zbláznila. Jenom 14 minut budeme natáčet, jo? 14 minut do 59, jo? A dneska možná budeme ještě Minecraft točit. Jo. To Jestli- jsem musela vyslepičit. Cože? Že jsi to nemusela vyslepičit. Jo, jenom jestli dostane svoji postavu totiž. Dostanu, jestli se brácha doučí. O 1000 rok později. Že o 1000 roků později. Ty se ještě nedoučil, ty bachante. Já jdu blbou Jarkorem. cestou. Já vím, já jsem úplně lva. Ale tady má nejde jít. Všechno jde, co se chce. Mně se nic nechce. Mě také. Chodí na mě, počkej. Domečku. Bžum. To máme jako jak udělat. Už držím šipku. Už držím, hop. Evi, děláš to schválně, nebo to neděláš schválně? Nedělám to schválně. Bohužel. Ale dobrý nápad. Jum. Už byly 3 sekundy. Tak na ní máš počkat. A i za 3 sekundy, jo? Pšum. Ahoj, Evi. Tuto kolo nesnáším. Jak dlouho jsme se neviděli. Já vím. To bylo nějak půl roku. Tak, jo. Jo. Pšum. Pšum. Ne. Víš? O, ne. Jo, dobře. Pšum. Co? Pšum. Tak zhruba ještě 6 minutek a ukončíme to? Že Kláry? Asi jo. Na to počítám od 3/4, když jsme začali točit. Proč to musíme ukončit? Fuj. Víš, co se mi tam zobrazilo, že s tím, jak je to, tou mašinkou. Jede mašinka. Kouří se. Jo, budeme to dělat. Jede. Vete tam cukroví. Ano. Jo, a brzy budou Vánoce. No to, co by mělo být? Splní všechno přání. Budeme mít snad nějaký vánoční speciál, nebo co? Jo, budeme určitě. Koupíme si čepky vánoční. Ach jo. Proč? A i tyto vlasy jsem si kvůli tomu musela koupit. To je jedno. Nemusela to vykecat. To je jedno.
Že, to je jedno. Bžu. Počkej na mě. Ale víš, jak toto nedám? Mě to nechce skákat. Mě taky ne. Jede mašinka. Go. Kou. Bude to kou. Pomstím tě. Jede mašinka. Tímhle se skákat. Kou. My točíme video. Jaké aha. To říkal jeden kluk. Tvůj kluk. Ne, to je syn toho strýce, který tu pracuje. Takže tvůj bratranec. To není náš strýc, my mu jenom říkáme strýc. Aha. Ten trvá. No a co? Ještě Někdy 3 se... minutky. Ach Nebo 2. jo. Jede mašinka. Ale možná natočíme ještě jeden díl. Ale já chci i Minecraft točit. Však jo, ale teďka, až se brácha doučí a teďka mi ho objedná. Už se učí? On se učí furt. Ale Aha, má toho strašně moc. chudáček. Můj brácha se neučí, protože je nemocnej. Že teďka uděláme stěžovací video, kde si budeme stěžovat na svých bratrech. Musí video. Že teďka 1000 lajků, 0 dislajků. To si myslím, že by nebylo. Možná. Nějaké holky, které mají bratry, jako třeba Monča. Ale Kika Ale- ten má, ona má ségru. Ale Monča má ráda svého bráchu, jako. Myslíš? Že Jo, myslíš? Jo, dobře, ještě, že to nemusíme jít po celé po té čokoládě. Bžum. Evi, jak to nemůžeš dát? Bžum. Bum, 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 Prostě to bum. neumím. Mňam. Tíťáčku. Skoro, že po ledu nejde skákat. Kolik je minut? Ne. Aha. Ještě 2 minutky. Ještě 1 minutku, prosím. Já se zabiju, můžeš. Tak dáme asi poslední kolo a ukončíme to. Tak jo. Za to bude nějaké těžké a bude nám moc času. Jo. Tak ještě minutku. Doděláme toto kolo a už to asi ukončíme. Takže to bude asi rychlovka. No, takže při tomto kole dejte like, když se vám to nelíbilo, tak dislike. Kdo chce, tak odběr, za ten bychom byli moc vděční, že jo, Kláry? Že jo, Jo. tleskáš. No tak, čau.